Takže já vás zdravím u dalšího Let's Play, ale tentokrát si dáme úplně, ale úplně poslední píst, neboli mezinárodní závodiště v Los Angeles. Angeles, nevím jak se to čte, to je jedno. Takže teďka bude scénka. Je to tady, Meku. Tak jo. Hej, děje se něco? Ale nic, je konec sezóny, bude se mi stýskat, to je všechno. Ale díty, Meku. Každý šampion se přece musí vrátit další sezónu, aby mohl obhájit titul. Ještě spolu zažijeme spousty dobrodružství. Wow, to je divák. No, zase poslední. To už mě nebaví. Já vím, vždycky to dojedu. Super. Takže bumče. Wow, moji fanoušci budou čubrnět. Říká se, že blesk nikdy neuhodí dvakrát na stejné místo, ale tomu tady nikdo nevěří. Udělal blesk chybu, nebo má v záloze nějaké překvapení? To bylo pro fandy. Ano, blesk je na trati jako doma. Čau. Hej, počkej! Blesk si dnes rozhodně troufá na zlato. Podívejte, s jakým zápalem soupeří. Vítězi dnešní soutěže panoušků jsou Johnny a Anna v řadě 54. Jsou to sourozenci a podle toho, jak se hádají, bych řekl, že z nich jednou vyrostou závodníci. Hej! Předměty v zrcátku bývají blíž, než se zdá. To bylo pro fandy. Já se mám tak rád. To bylo pro dámy. Čau, čau. Díky, vážení. Au. Komu se podaří zastavit bleska? Blesk si dnes rozhodně troufá na zlato. Podívejte, s jakým zápalem soupeří. Komu se podaří zastavit bleska? Pit stop, boss. Blesk se zřejmě přestal na chvíli soustředit a pustil před sebe soupeře. Ja. Yes. Thank you.
Říká se, že blesk nikdy neuhodí dvakrát na stejné místo, ale tomu tady nikdo nevěří. Komu se podaří zastavit bleska? Komu se podaří zastavit bleska? Blesk se o něco snaží, ale zdá se, že je to čím dál horší. Dneska 95 nic nezastaví. A teď předjel dalšího. Blesk projíždí skupinou ostatních závodníků jako horký nůž máslem. Předjíždí je jednoho po druhém. Ano, Blesk je na trati jako doma. Nikdy nevíš, kde blesk uhodí. Blesk se žene jako šílený. Blesk předjíždí dalšího závodníka. Na téhle dráze se mu vždycky dařilo. A do čela se pomalu, ale jistě dostává závodník s číslem 95. Blesk McQueen. A tady máme Bleska. Už zase se chystá předjíždět. To bylo pro fandy. Blesk si dnes rozhodně troufá na zlato. Podívejte, s jakým zápalem soupeří. Čau, čau. To bylo pro fandy. Blesk McQueen je rychlý a zběsilý. Tak jo, dali jsme to. Pokud se na to tady toto je dívá, tak gratuluju, protože já nevím, jestli vás to baví. Je lepší potom mě to přetočit, takže... To se bude teďka dít, takže se uvidíme teď. Čau. Buď opatrný, synku. Žádný strachy, doktore. Jsem přece profesionál. Umím v tom jezdit. Pořád nemáš dálkový světla. Nebojte, doktore. Nějak to zvládnu. A když skončí v kaktusech? Nikde neskončí. Ale kdyby náhodou, tak já tě z toho vytáhnu. Díky, buráku. Takže kam to vlastně jedeme? Nevím. Kam nás cesta povede?
Amerika je veliká. Do Tlumičově údolí. To je konec? Jú, tak jo, dohráli jsme hru jménem Cars. Uje, a já si myslím, že ani není potřeba dojíždět tam ty ostatní věci. Hlavně je, že jsme dojeli celou hru. Vyhráli jsme Zlatý píst a vy si můžete užít titulky. No, nevím, jestli to někoho bude zajímat. Asi ne. Takže, snad se vám můj let's play líbil. Snad jsem vás pobavil. Snad jste se na to dívali všechno. Snad jste se o toho pobavili, já nevím co říkat. No, takže když dáme enter, snesu něco? Ah, málem bych zapomněla. Zabalili jsi z pohár? Ne. A kde je? Neměj obavy. Je tam, kde má být. Hudson Hornet. Lightning McQueen. Oh, Buzz McQueen. 2006, celkem stará hra. A je dobrá. Dneska ti to sekne, kvíňáku. Tak jo, máme něco novýho, demknutýho. Má. Kapitola 5 je ta poslední a tady máme všechno. Takže doufám, že se vám tam můj let's play líbí. Kdo je dobrý? Já! Keci všechno jsem řekl, takže může... Hej, stávej, kámo! Sdílejte, komentujte, lajkujte, odebírejte. Meku, co si to? To jedno. Takže čau. No, ještě tady jsem našel jednu záložku a to bonusový obsah. Tak co tam máme? Postavy, grafika, videa, postavy. Některý barevný kombinace se prostě musí vyzkoušet, jinak to nejde. Tak jo? Tohle tak. Se mi líbí. Ano. No, původně jsem tak chtěl nastříkat jiný auto. Kolik máme? Ale může být. Já chci dráku. Dálka, to je král. Víš, většině autáků tyhle barvy nesluší. Kolik? Ale tobě to sakne. Jo, tak jo. Máme dráku. Aha, tak zpátky. Obouhle říkám zlatá střední cesta. Tak. Máme Wingo. Máme Čeky. Máme šerifa. Tomuhle říkám zlatá střední cesta. Máme úplně všechny auta ve hře, takže dobře. Tak, grafika. Postava. Hele. Krutý. No to nechcem. Prostředí. Kolik to tam je? Jo, 22. Dobře, tak můžeme si něco koupit, třeba tohle. To je jako jenom obrázek, jo. Ne, to bylo zbytečný. Prostředí, postava, jenom tyto dva, OK. Videa. Smazané scény. Jo, tak si dáme tohle, ano. A koukneme se, takže. Co je? Nic? Tak tohle? Tak to nějak nefunguje, tak kašlem na to. Filmové klipy. Co je? Ach jo. A grafika. Počkej, grafiku jsem dával. Jo, dobře, takže bonusový obsah máme všechen. V podstatě, takže... Poučil jsem se už, takže čau.